Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování. Gunnar Jasemin Valčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová. Arabský dům. Byl krásný jarní den před 4 roky, ve škole bylo volno, slunce svítilo špinavými okny do chodby v 5. patře, tancovalo po pomalovaných zdech a všemu dodávalo příjemné, teplé světlo. Husté zelené, živé ploty, keře jeřabin a kvetoucí stromy přeměnily neforemnou zástavbu sociálních bytů na sídlišti Rolberg na prázdninovou oblast pro dlouhodobě nezaměstnané. Budovy s navzájem propletenými byty, nespočetnými červenými a modrými železnými dveřmi a chodbami dlouhými jak tunel připomínaly obrovské labyrinty z betonu, skla a železa, které byly cítit vtíravým pachem propáleného linolea. Sídliště tvořilo 5 klikatě postavených obytných bloků o 5 patrech, místo pro 5 000 lidí. Tady byl Rašídův domov. Byl to první pořádný byt, který rodina dostala přidělený po letech strávených v tristních podmínkách ubytovny pro uprchlíky v takzvaném arabském domě, ve schátralé staré zástavbě s rozbitými okny, kamny na uhlí a jedním společným záchodem. A přesto pro rodiče Rašída to bylo požehnání. Unikli z války do bezpečí, nemuseli mít strach z nočních výbuchů granátů a žili v jistotě, že budou mít ráno zase dost jídla. To jim stačilo ke spokojenosti. Leila byla při útěku ve 3. měsíci a v Německu se jí poprvé v životě dostalo bezplatného lékařského ošetření. Rašíd byl první syn, co přišel v Berlíně na svět. V arabském domě se museli dělit s dalšími 7 osobami o 1,5 pokoje. Otec neustále chodil na místní úřad a žadonil obyt. Neustále zval domů sociální pracovnici, aby se sama přesvědčila o neúnosných podmínkách, ve kterých musí s rodinou žít. Ano, pane Aldare, já vám rozumím, ale momentálně žádné byty pro uprchlíky nejsou, ujišťovala ho. Vypla si svou mokakávu a odešla, aniž by jen slíbila udělat všechno, aby rodině pomohla. Rašíd znal každičký kout ve staré budově z gründerské doby s fasádou rozbitou z poslední světové války. Chodba uprchlického domova v Kopchově ulici páchla vlhkým sklepem a přepáleným tukem. Rozbité schody měly zábrady s tak velkými dírami, že dítě tety Jumany Jadala, což znamená něco jako dar boží, jednoho dne propadlo z 3. do 2. patra, přerazilo si nos a od toho pádu bylo nějaké jiné. Jadalách je tak klidné dítě, pochvalovala si teta Jumana s hrdostí, když se setkala s ostatními ženami. Po několika letech doktoři zjistili při běžné prohlídce, že její syn při pádu utrpěl trvalé poškození mozku. Takové a podobné příhody dělaly Rašídův život v uprchlickém domě teprve zajímavým. Pořád ho to sem táhlo zpátky, i když se rodina už dávno odstěhovala. Chlapi z Amarovy rodiny ze 4. patra ho pověřil už jako malého kluka, aby okamžitě hlásil každého cizího, kdo nepatřil k sousedním rodinám, vetřelce, speciálně policajty v civilu, nebo lidi ze sociálky, nebo úřadu péče o mládež, kteří tu čas od času po někom pátrali. Amarovi 13členná syrská rodina měla strach. Po celém domě se šuškalo, že 2 jejich synové Zafir a Zafar měli zaživa rozčtvrtit nějakého muže. Rašídovi to strach nenahánělo, tak úplně tomu nevěřil. Bratři mu připadali docela milí. Jednou, když ho zmlátil jeden starší kluk z domu, to byli právě oni, kdo zakročili a smířlivým způsobem urovnali situaci slovy místo pěstmi, až se nakonec ten starší kluk Rašídovi dokonce kajícně omluvil. On měl Amarovi bratry za dobře oblečené mladé muže, co si nenechali nic líbit. Rád pro ně hlídkoval, chodil si za to pro peníze a radoval se z poplašné pistole, co od nich dostal k Vánocům. Obdivoval, jak Amarovi vodí úřad péče o mládež, sociálku a policii za nos. Kdykoliv se nějaká úřední osoba objevila,
varoval Rašíd rodinu písknutím. Bezpečnostní opatření, aby se všechno cenné honem odneslo do tajného pokoje. Tajným pokojem byla obrovská místnost za těžkou skříňovou stěnou, pokladnice Amarových. Pánský pokoj, obložený modrými mramorovými deskami s barem se zrcadly a sametově modrými místy k sezení, které byly umístěny podél stěny a které ohraničovaly okázalým způsobem prostor o 70 čtverečních metrech. Vysoký strop zdobily vyřezávané dřevěné kazety. Uprostřed místnosti stála s množstvím všelijakých kýčovitých umělých květin fontána, která celý den tryskala a šplouchala. Jedno ze zrcadel baru bylo zároveň tajnými dveřmi do další malé místnosti. Tady byly uloženy zbraně, peníze a někdy také menší množství drog. Větší dávky byly pro jistotu mimo vlastní čtyři stěny. O tom věděl vedle členů rodiny jen Rašíd a ten uměl mlčet. Kdyby o tomto tajném pokoji někde vykládal, stálo by ho to jazyk. V tom Amarovi neznali bratra. Rašíd trávil spoustu času na schodišti před pomačkanými schránkami bezejmen, aby mohl včas dát znamení, kdyby se k domu blížil někdo cizí. Sociální pracovnice, co měla na starosti jejich rodinu, ho tady často potkala, pohladila ho po vlasech, když ho míjela, a pokaždé se ptala, co tu děláš, Rašíde? Pomůžu vám, uvidíš. Brzy budete v pořádném bytě a bude to hezčí. Rašíd na to nikdy nic neřekl, tak nějak vycítil, že jí stejně bylo fuk, co tam dělá. Po 8 letech dostala rodina konečně dopis, kde stálo, že jim byl přidělen jeden z těch velkých bytů v novostavbě na sídlišti Rouberg. Konečně vlastní záchod, vana, vestavěná kuchyně a topení v každém pokoji. Leila plakala radostí a strčila děti hned do vany, dřív než do bytu přinesly všechny věci. Poprvé v životě mají vlastní vanu. Ale Rašídovi scházeli bratři Amarovi. Krátce po nastěhování přiběhla k Rašídově mámě bývalá sousedka z Kopfovy ulice, která pořád ještě bydlela v uprchlickém domě a vyprávěla, jak Zafír a Zafar zmlátili v parku vlastní sestru a pak ji zapálili. Při vyprávění se sousedka mlátila do tlustých stehen jako smyslu zbavená, hrůzou se třásla po celém těle. Zuhelnatělé tělo Darin našla v Šilérově parku nedaleko Louky, kde v létě muslimské rodiny ze čtvrti trávili víkendy při pikniku nějaká žena, která se tam procházela. Někdo prý spatřil Darin s německým chlapcem, údajně ruku v ruce. Bratři se o tom dozvěděli a to byl pro Darin rozsudek smrti. Od toho dne se Rašíd přeci jenom držel od bratrů Amarových dál. A dokonce si radši zašel, než by musel projít Kopfovou ulicí. V novém bytě se dělil o jeden pokoj se dvěma staršími bratry, Jusufem a Husajnem. Mladší sestry Selma a Sára obývaly nejmenší pokoj a nejhezčí místnost, odkud bylo vidět na hřiště. Tu dostal nejmladší člen rodiny Ibrahim. Rodiče spali na madraci za gaučem v obývacím pokoji. Den, kdy se Rašídovi zalíbilo způsobovat bolest druhým, měl ve škole volno. Mohl vyspávat a z postele se dostal až odpoledne. Večer předtím koukal na videa, která po desítkách obstarával Jusuf, když nemuseli příští den jít do školy. Pak seděli před obrazovkou do časných ranních hodin, i pětiletý Ibrahim s nimi koukal tak dlouho, až usnul. Hrozba společnosti. Film, který se odehrával v jednom americkém černošském getu, patřil k Rašídovým oblíbeným. Nejvíce mu líbila scéna, když oddělali supermarketu dva mladí černoši prodavače. Jen tak. Rašíd tu scénu rád předváděl, postavil se na postel, ruku namířil v 45-stupňovém úhlu k zemi a dělal, jako by měl v ruce zbraň a chtěl právě zmáčknout spoušť. Stáhnul obličej do grimasy, hleděl upřeně k zemi, jako by tam ležel člověk, kterého právě zastřelil. Hej, kámo, ty jsou tak drsný v tom filmu, jak toho týpka odrovnají, fakt brutální, bum!
komentoval své krátké inscenované napodobování. Jeho nejoblíbenějším hercem byl Claude Van Damme. Básnil o síle tohoto drobného muže a v koupelně před zrcadlem zkoušel kopy a údery, které rozdával Van Damme svým protivníkům. Jednou kopnul tak silně, až ze zdi vyrval umyvadlo. Následovalo krupovití otcových ran. Hussein, jeho nejstarší bratr, se mu posmíval, rukou přejížděl Rašídovi krvavé podlitiny a poškleboval se. Ty idiote, ty sráči, myslíš si, že ses zabiják, co? Chudáku, to umyvadlo už dávno vyselo jen na vlásku. Nedokázal by spraštit ani holku. V takových chvílích Rašídovi explodovala krev v žilách. Vyrážela mu až do mozku jako sršící fontána a on nemyslel na nic jiného, než jak se pomstit. Varovně napřažená ruka jeho otce však stačila, aby ho zahnala zpět do koupelny, kde se zavřel a bez hlesu brečel s hlavou strčenou pod proud studené vody. Pár dnů na to potkal Husajna u slunce, u velké bronzové plastiky, která stála uprostřed sídliště a byla důležitým místem setkávání mladých. Tady vždycky někdo byl. U slunce se scházeli všichni ze sídliště, domů si nikdo svého kamaráda přivést nemohl, rodiče byli příliš přísní, hovoru kluků příliš choulostivé. Nakonec se jejich řeči stejně jen točily kolem věcí, které by byly doma tabu. Holky, rvačky a malé kriminální kšeftíky. Pořádná parta tu nebyla, jen účelová přátelství, která podle zájmu vydržela někdy delší a někdy kratší dobu. Kluci ze sídliště si navzájem moc nedůvěřovali. Ukázat slabiny se nevyplácalo. Za slabinu se považovalo, když někdo poslouchal učitele, chodil pravidelně do školy, místo toho, aby se poflakoval jako ostatní po obchodním centru, nebo večer zůstával doma, protože si to rodiče přáli. Kdo se choval tímto způsobem, tomu se posmívali, a kdo se neuměl bránit, toho skopali nebo poplivali. Patřit k ním mohl každý, kdo se podřídil silnějším a kdo byl ochoten všechno udělat, aniž by se moc vyptával. Bunda, pár drahých sportovních bot a mrkváče, to byla uniforma mladých. Kdo chtěl, aby ho brali vážně, musel mít k tomu ještě pěkně drahý mobil. Mobilem se dal vždycky rychle sehnat někdo, kdo měl čas vykrást nákladák se zbožím Hermé, nebo mohl být posilou při rvačce. V takových případech letěl krátký vzkaz. Za 5 minut se sejdeme u slunce. Odsud se organizovaly vykrádačky, vyměňovaly se tu informace a dělali kšefty. A taky se tu namluvila spousta nesmyslů. Husajn řekl ten den taky hloupost, ale kdyby to nebylo o Alim, kterému ostatní přezdívali killer, zabiják, o kom ta hloupost byla, nebylo by to celé tak zlé. Alí ovšem nenechal nic bez trestu. Kdo o něm špatně mluvil, ten poškodil jeho čest a ta se dala znovu obnovit, jen když se původci uštědřila pořádná lekce. Jednu z mnoha hyen, které vždycky všechny klepy okamžitě rozšířily, potkal Ali před Bocacini d'un Paradis, malým kioskem s občerstvením, s mastnými kachličkami na stěnách a 3 hracími automaty. Ty bez ustání blikali a rotovali 24 hodin denně a neustále byly v obležení tureckých mužů ze sousedství, závislých na hraní. Tak se Ali dozvěděl, co o něm Husajn vyprávěl. Husajn dal Alímu minulý týden, když se společně poflakovali v nákupním středisku a neměli ani euro na kolu, tip na vybílení sklepu paní Treskovové, správcové domu z 5. patra. Prý tam uložila do krabic starožitné stříbrné příbory po své zemřelé matce. Ali popadl štípačky, kterému mnozí záviděli a které má schované pro takové případy nedaleko bytu. Šel do sklepa a dal se do práce. Ale místo velkého stříbrného pokladu vytáhl staré dámské prádlo a musel se tomu, i když byl naštvaný, přeci jen smát. Ve spoustě krabic, které ve sklepě paní Treskovové stály, našli kluci mimo starého,
čerstvě vypraného a vyželeného prádla matky paní Treskovové a pár fotoalb jen malou nepatrnou skřínku s pokroucenými stříbrnými lžícemi. Betešník, vzdálený Rašídův příbuzný, který odebíral od kluků kradené zboží, se jim vysmál, když s tím k němu přišli. Nakonec se nechal přemluvit a vyklopil 20 eur, aby nestratil Alího jako dodavatele. Husajn si vsugeroval, že s těmi 20 eury mu náleží půlka, nakonec tip dal on. Ali na to ani nepomyslel, že by se měl s Husajnem dělit, a ten se zase cítil o svůj podíl ošizen. Husajn si poslední dobou po sídlišti stěžoval, což by Ali normálně přehlídnul. Kdyby k němu před pár minutami někdo z bandy nepřišel a neřekl, že mu Husajn všude říká skurvisin. To bylo příliš. Husajn stál u slunce, když uslyšel zvuk motorky a uviděl otvorem sochy Alího, jak křečovitě svírá řídítka, nabouchané tělo naprané v růžovém triku a ze solárka opálený obličej skřivený vstekem. Ali zastavil se skřípajícími brzdami přímo před Husajnem. Co jsi to řekl? Cože jsem, ty zasranej čuráku, ty zmrde? Kdo je u tebe, skurvisin? Než stačil Husajn zareagovat, praštil Rašíd Alího zezadu do kříže, strhnul ho z motorky a koupal ho do hlavy, která při každém kontaktu s chodníkem vydávala tupý zvuk. Husajn si vytáhl z kalhot svůj okovaný pásek a bičoval Alího ležícího na zemi. Týmová práce bratrů, takový je nepsaný zákon na sídlišti, nikdy se nesnaží spor urovnávat, naopak mlátit hlava nehlava, až jeden zůstane nehybně ležet. Rašíd a Husajn přestali až v momentě, kdy se blížila policie. Čas jim to donesly hyeny, protože vedle silnějšího existoval ve čtvrti ještě jeden nepsaný zákon. A to, že proti společnému nepříteli policii se drží spolu. Kdo se paktoval s policií, zradil čest své matky a byl zavrženíhodný. Rašíd a Husajn zdrhli na chodbu a z pátého patra pozorovali, jak policisti přijali a zase zmizeli, aniž by někoho zbalili. Bráchové si podali ruce a byli spokojeni. Viděl jsi, jak krvácel ten bastard? Měl jsem mu tu jeho palici rozdupat. Příliš pozdě si všimli, že na chodbě za nimi stojí malý Musím, Alího bratr. Všechno slyšel. Musimovi bylo 9, byl Alího malý poklad, směl s ním jezdit na motorce a od svého velkého bratra dostal dokonce už i mobil. Se slzami vsteku v očích bubnoval pěstičkami do Husajna. Toho to nechalo chladným, odstrčil klučinu stranou a více o něj nezajímal. Pojď se mnou, mizíme, vypálil jsem nový film, vybídl Husajn Rašída. Ten měl ale v úmysl něco jiného. Já tu ještě chvíli zůstanu, přijdu později. Sotva Husajn zmizel v dlouhé temné chodbě, popadl Rašíd Musima za ruku a vtáhl ho do výtahu. Nikdy toho zpratka nemohl vystát. Musim si užíval volnosti, protože stál pod ochranou svého velkého bratra a všichni se před Alím krčili. Dnes to bylo jinak. Alího čas vypršel, prohrál, ležel na zemi. Rašíd se už nikdy nebude před Alím trčit, to bylo jasné. A ten zpratek to měl teď slíznout jako první. Rašíd s ním cloumal, prcek křičel a bránil se zbytečně. Cestou je potkala Tania, plachá dívka ze 6. patra. Od ní se ale Musím žádné pomoci dočkat nemohl. V jejich očích viděl jen strach. To bylo poslední, čeho si všiml, než s ním Rašíd zmizel za těžkými železnými dveřmi podzemních garáží. Rašíd cítil, jak se Musím bojí, stál před ním jako skamenělý, oči upřené na železné dveře. Rašíd mu vlepil pár šťavnatých facek, ale Musím se ani nehnul, jenom se mu po tváři chutálely slzy. Rašíd si byl jistý, že si teď může dovolit všechno. Ali už nikdy nesebere odvahu se mu postavit.
nezůstalo u dvou facek. Rašíd malého nutil i k ponižujícím sexuálním hrátkám. Když s ním byl hotov, nakopnul ho a pohrozil mu, že ho zabije, jestli o tom někomu cekne. Musím mlčel, dokonce ani nevycházel na ulici. Onoho dne se jeho život navždycky změnil. Rašíd se cítil vítězem, udělal, co chtěl, a nikdo mu v tom nezabránil. Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování. Günner Jasemin Balčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová.